Ahoj, vítám vás na Bumalen.cz u video pohledu na nové Lenovo Vibe X3, současnou vlajkovou loď Lenova, která zaujme třeba zajímavou kovovou konstrukcí, designem, který má dva stereo reproduktory nad a pod displejem, který má ulopříčku 5,5 palců. No a my se v dnešní recenzi zaměříme na to, jestli má telefon za 13 000 korun nějaké slabiny, nebo přece jenom na nějakou narazíme a nebude se jednat o ideální koupy. Každopádně recenze na Lenovo Vibe X3 právě začíná. Designového Vibe X3 je v podstatě mixem designu používaným dvěma společnostmi, Lenovem a také jím odkoupenou Motorola. Vibe X3 totiž vznikl ve spolupráci obou firem. Už na první pohled Vibe X3 vypadá trochu odlišně a na detaily se však zaměříme postupně. V přední straně samozřejmě dominuje 5,5 palcový displej s Full HD rozlišením. Výsledná jedno 401 pixelů na palec by měla uspokojit každého. Jasné a živé barvy zajišťuje technologie IPS, která plní svoji funkci výtečně. Trochu zklamáním je maximální intenzita jasu, která i na nejvyšší úroveň pouze lehce nadprůměrná. Z toho důvodu jsme také deaktivovali funkci automatického nastavení jasu a nechávali na maximální hodnotu. Intenzita na automatický režim byla vždy dosti pod průměrem pro běžné a hlavně pohodlné sledování dění obrazovky. V těsné blízkosti spodní hrany displeje nalezneme senzorová tlačítka pro ovládání systému. Ta jsou pro Lenovo ve standardním na sestavení, zamrzí snad jen to, že ji nejsou podsvícena. Na druhou stranu rozpoznat tři tlačítka nebyl během jednoho dne problém a za ušetřenou energii to tedy stojí. Nad i pod displejem nalezneme dominantní prvky a to stereoreproduktory. Efektní mřížku do tvaru sněhové vločky odhalíte až při blížším proskoumání. Celkově je tedy výstup odlišný například od produktů značky HTC. Boční stranu tvoří v případě Vibe X3 kovový rámeček, který obepíná celý obvod zařízení. Rámeček je velmi bytelný a na omák velmi příjemný, podepisuje se také na příkladném konstrukčním zpracování a pevnosti. Zadní část X3 tvoří pak plastový kryt s matnou povrchovou úpravou. O zachytávání otisku prstů se tedy strachovat nemusíte. Kombinaci kovového rámečku a plastových zad známe například z modelové rady Lumia od Microsoftu. Osobně nám tato kombinace v celku vyhovuje. Vibe X3 padne do rukou i přes větší rozměry poměrně dobře, za což může jak povrchová úprava zadního krytu, tak také za oblené hrany zařízení. Samotné zadní části dominuje jak čočka 21 megového fotoaparátu od Sony, tak také čtečka otisků prstů, která se nachází již typicky na dosah ukazováčku. Oddělující prvek zde tvoří dvojtónová přisvětlovací LED dioda. A když už se zmiňujeme o fotoaparátu, zhodnoťme jeho kvalitu. Při dobrých světelných podmínkách odvádí čip od společnosti Sony skvělou práci. Barvy jsou věrné a velmi příjemné na pohled. Dobře je na tom Lenovo také s ostrostí po celé ploše snímku. Problémové jsou především snímky za zhoršeného osvětlení, kdy je pozorovatelná vyšší míra šumu a samozřejmě také ztráta detailů. Podobné je to i u videokamery, která zvládne až 4 záznam. V obou případech nám chybí optická stabilizace obrazu, která by mohla kvalita snímku i záznamu vylepšit. Celkově tedy výsledky fotoaparátu hodnotíme jako nadprůměrné, na aktuální top smartfony však Vibe X3 bohužel ztrácí. Fotoaparát se nestal nejsilnější stránkou novinky. O mnoho větší překvapení však pro nás byl zvukový výstup. Vzhledem k přítomnosti dvou 1,5 watových reproduktorů, technologii Dolby Atmos a vlastního zesilovače od Texas Instruments uspokojí Vive X3 i náročné posluchače. Technologie Dolby Atmos totiž není pouze marketingovým tahákem. Po aktivaci tohoto režimu v rychlých přepínačích stavové lišty se okamžitě ocitnete ve světě nejlépe hrající přenosné elektroniky. Zvuk je čistý, výrazný, nechybí basová složka ani příkladné zvládnuté výšky. Lenovo je tak obecně jedním z nejlépe hrajících telefonů na našem trhu. Srdcem Vibe X3 se stal 6 procesor Snapdragon 808, kterému sekundují 3 GB operační paměti RAM a 32 GB interní paměti. Při běžném používání klesne dostupná paměť RAM na hodnotu 1,5 GB. Interní paměť můžete od základu zaplnit až do 25 GB. Zbytek zabírá samotný systém a předinstalované aplikace. Výkon takový je rozhodně nadprůměrný, nevšak nekompromisní. Tomu odpovídá také dosažené skóre 68 000 v benchmark testu Antutu. Lenovo si dalo záležek ale na odladění systému a také na grafické nadstavbě. Pryč je přeplácané a přebarvené prostředí. Barevně se Vibe UI stalo umírněnější, přibylo menu aplikací a pro hračičky nechybí ani centrum témat, ve kterém se tvořivosti meze nekladou. Výkonnostně novinka dostačuje na hraní náročných 3D her a nezalekne se ani pokročilého multitaskingu, skvělá optimalizace pak podstruhuje skvělý pocit z používání telefonu. Zajímá vás, jak velká baterie musí takovou sestavu udržovat při životě? Lenovo vsadilo na nevyměnitelnou baterii s kapacitou 3500 mAh a my můžeme s klidným říci, že se snadno dostanete i na dvoudenní výdrž. Vzhledem k nabízeným funkcím je to milé překvapení a výkonnou baterie chválíme. Do prostředí operačního systému Android 5.1 Lollipop se dostanete jednoduše také již změněným senzorem čtečky otisků prstů. Ten funguje stejně snadno jako například na produktech značky Huawei. Pokud je tedy obrazovka uzamčená a displej pohasnutý, stačí prst přiložit a během 1 až 1,5 sekundy jste přímo na domovské obrazovce. Senzor je tedy neustále v pohotovosti a aktivní. Bohužel, rychlost jako taková za konkurencí v podobě Huawei a Apple trochu ztrácí. Stejně tak se občas setkáte s Úspěšnou autorizací. Potěší alespoň možnost otiskem ochránit vybrané aplikace anebo použití jako spoušť fotoaparátu při pořizování selfies. Po stránce datové výbavy je na tom Lenovo Vibe x 3 také velmi dobře. Pro připojení k internetu využijte kromě klasické sestavy Wi-Fi a HSPA také rychlé LTE. To samozřejmě disponuje všemi tuzemskými frekvencemi. Potěší také přítomnost NFC a integrovaného infraportu, který využijete pro ovládání vaší domácí elektroniky. Lenovo příjemně překvapí také po stránce prodejního balení. V něm naleznete kromě samotného telefonu také synchronizační USB kabel, adapter do sítě a špuntová sluchátka. Velmi nás ale potěšila také přítomnost průhledného krytu, který není už tak běžnou součástí. Lenovo Vibe X3 je bez sporu povedený smartphone. Zaujme nadprůměrným zvukovým výstupem, výkonným procesorem a rovněž potěší přítomnost řečky otisku prstů a veškeré možné konektivity včetně infraportu. Palec nahoru musíme dát lenovu také za velmi dobrou výdrž baterie a také za odladění prostředí. Náročnější klientelu by mohl zklamat zadní plastový kryt a pouze průměrná kvalita snímků při zhoršeném osvětlení z fotoaparátu. Pro novinku ale hraje i cena, která se zastavila na 13 000 korunách. Za tuto cenovku mnoho top smartphonů neseženete, ale lenovo si toho je moc dobře vědomé. Na druhou stranu i výbava je kousek pod nimi a Lenovo to tak nebude mít zdaleka tak jednoduché, jak by se na první pohled mohlo zdát. Z konkurence totiž musíme určitě zmínit LG G4, které při ceně okolo 13 000 korun nabídne lepší 5,5 palcový Quad HD display, 6 jadrový procesor Snapdragon 808 nebo 3 GB operační paměti RAM. Výhodou je i to, že si můžete připlatit za kožená záda a telefon také lépe fotí. Pokud toužíte po výkonu, sáhněte po OnePlus 2. Za cenu okolo 11 500 korun dostanete 8 procesor Snapdragon 810, čtečku otisků prstů a velmi kvalitní fotoaparát. Levnější než Lenovo je také povedená stylovka Huawei P8, která ale nenabídne tak dobrou výdrž baterie. Lenovo tedy oproti konkurenci boduje především zvukovým výstupem a neotřelým designem. Po designové stránce X3 rozhodně nepřehlédnete a ve světě nudných placek je příjemné odlišit se.